Do rohu modrého nastupuje 22letý reprezentant týmu Arena Brno. Michal Vacek! Pojďte si představit jeho soupeře proti levém rohu, tedy rohu červeném. Tímto soupeřem je 21letý borec, který reprezentuje Spable Gym Praha a jmenuje se Jan Šmoula Šindela! A máme ho tady, Honza Šmoula Šindela! Červený roh. První kolo. Druhé kolo. Check it out.
Hey!
šance v tomto eliminačním zápase Evropské Muay Thai ligy se skórem 3-0. A vody stává vítězem borec v rohu červené Honza Švoula Šindelář poráží 3-0 na body svého soupeře Michala Vacka z Areny Brno. Je tedy jisté, že Švoulu Šindeláře uvidíme dnes večer ještě jednou. Okamžitě odbíhá do Útrop.